kohotek. On říká, vidím velkýho, silnýho. První ranní ptáčata se posilňují. Nevím, co jste tady včera říkali, že už půjdete v 6 do vody. K vám jdou 2 hodiny. Jdeme dneska jako první. Tak. A ne, že budete koukat na bubliny a pak si pojete pro ceny. Míša odchází rozmístit čísla pod vodu. Mezitím na place vznikly stánky reprezentující různé potápěčské značky. Vedle firmy Mares, hlavního sponzora dne, byl zde i stánek se světly firmy Finlight. Parkoviště se úspěšně zaplnilo a všichni se připravují do vody. Vedeme se tam. No. Dobrý. Ne? Blesknou, ne? Blesknou. Vůbec neviděl to tam. No. My taky nevidíme. No už nevstanu, jak jsem těžký a línej. Míša se vrátila zpět. Hra je připravena. Já jsem jel dole a tam byla viditelná skupina na hovno a když jsme byli docela zmrzlý. No to mi povědej. Celou dobu. Takže já bych šel kousek ještě nafotit. Říkaj, že by se mohla otočit, až by tě natečili s rozmazanýma očima, to tě nateče. Jo, za tebou. Ježišmarja. Já jdu pryč. Tak co? Ježiš, já myslím, že to je soukromý. Soukromý hovor, mám rozmazaný oči, můžu se otočit. Sponzoři zde nabízejí k zapůjčení jejich výrobky. Můžete si půjčit světla, kompletní fotoaparáty, záleželo na každém jednotlivci, co si vybral. Nedočkavý potápěč vstupuje do vody před začátkem hry, využívá vzdálenější slez. Na hlavním molu v té samé chvíli se jiní potápěči dotazují Míši. Může mít to, lovit. 11, a nevím, kolik je. Jo, já nevím, jak to bylo plánované. Kolik je hodin? 11 ještě nebude. 9:30. Ale broučkové, tam na cedulích si přečtěte. 11 začíná a můžete se podívat, jak to vypadají ty cedulky pod vodou a jaký jsou ceny. Tak 11, to se asi nebudu, tak to se asi soutěže účastnit. Ale ono než se oblíkne, že ale. Já bych to už nedramatizoval, protože už je to rozmístěný. Jo, dobrý, no ne, tak já než bude hafo lidí tady, že jo, se... Proč dnešek organizuju, to je otázka, kterou slyším i doma. Tomáš říká, že jsem blázen, že už takhle nestíhám, takže teoreticky se nudím, protože mám evidentně ještě prostor pro to vymýšlet takovýhle věci, které mi zaberou čas, stojí mě peníze, ale zase na druhou stranu asi je chci dělat, a protože ta moje práce není o penězích, ale je o tom, že mě to musí bavit a já musím vidět tu zpětnou vazbu, musím mít ten feedback od těch lidí a já pro ně chci dělat něco navíc a snažím se dělat něco navíc a myslím, že tohle je jedna z možností, jak jim něco nabídnout, ale mají možnost se se mnou i vidět, zeptat se na něco, co je zajímá, nějaká reakce na článek, co by tam chtěli vidět a prostě je to takové osobní setkání s těma, co ten časopis čtou a mají ho rádi. No. Konečně je po 11. a voda se pod náporem potápěčů začíná v lomu vařit. Tady sem si přijďte k tomu lanu a po laně jeďte doprava a dojedete na plato do Šestky. No, tady je vidět krásně dolů a hned doprava. Kde je to plato? Tamhle. Tady je lano, tak po lanu to je tam. Přicházejí ale další dychtiví hledači čísel. Některé zaujmula reklama firmy Grupper, která zde půjčovala i obleky. Jiní dělali nosiče.
Konečně do vody. Dole už nic moc. Nalézt číslo, uzmout ho a můžu z vody, pokud si to přeju. Ti nahoře si to užívali jinak. Meloun ze Slovenska, a to je dobrota. Maxa nabízí něco zdarma. Ale kamera si dá. Já jsem měl. No to nevadí. Pohodě, dej kluku. Já už jsem měl. Všichni už měli. Například můj kamarád Kulan žere zásadně pouze předměty, které mají až širokého a dlouhého válce. Vádek žere melouna, protože je meloun zadarmo, tak ho žere jako prokopnutý. Protože bude sympatický svým tvarem. Maxa ho taky žral jak. Ano, meloun ke mně tvarově velmi patří. Byly zde i kuriozity. Já tohle už taky, to je stařiček. Já bych tady nalez. Takže nevím, jak si kdo bude pamatovat, že nám... Ty bys mohla vyhrát konečně pořádný kalhoty v tom vole. Jako, já vás chci jenom upozornit na to, že tohle jsou sváteční kalhoty, jinak bych si nedovolila vzít žádný méně cenný. Já bych si nevzala nic. Jdeme svatební šatek. Nic urážlivého bych si nevzala. Nekecáte, musím konstatovat. Tomáši, a měl by si dát něco lepšího. A aspoň kalhoty pod to, jo? Tak, 4, to má 4. Ano, sám pane Mare spočne, jo. Sládková nemá kalhotky, jo. Ne, nemá na kalhotky. Pardon, Sládková nemá na kalhotky. 4. Pojď sem. Ty jsi nebyl pod vodou. Kde jsi vzal tu 4? Míšo, my pracujeme týmově, jemu to přivezli. Kde vzal tu 4? Děkuju. Kde vzal tu? Vysvětlit. Počkej, tam jdeš, tak... Ale my máme tady týmovou práci, my jsme měli hodí. Jestli to bude počítač. 15. Nebude. Dej to sem. Úsměv. 15. Vyhrává cenu 35. Cena 35 je... Černá. Pardon, přehodím to. Šátek, tričko, slipy, kalhoty. Já si to vezmu sám, tyjo. Takže je to černá fotoveska Olympus. Hele, brouku, Elko. Zahoď to. To nezahazuj, to se rozdělalo. Odlož to a nešahaj na to. Kup si foťák od Olympusu a můžeš... To ještě nevíš, že budeš vytírat. To je krásná ošoupaná 17. je týká slečna. Vyhrává cenu 51 a je rád, že... Elko? XLko? Co chceš? Povídej. XL? Zkus, když ti bude malý, vrať se, vyměníme. Gratuluju. Děkuju. To zmačkal. 37 je 18. Cena 18 je Hauptna Gruppe na míru. Nedostáváš nic. To bude uzdravit. Protože nedala nic, tady ten člověk si tě změří. Zrovna největší. Jo. Tak přátelé, takže 67. Cena byla 67, což byla hlavní cena počítač Mares Matrix. Takže vám navrhuju znovu jít do vody. Já řeknu nápovědu. Malou. Jo, Je to mezi 11 a 12 metry hloubky. Ještě 40 tiskám, já jsem si to nejsem si to uklidil. Škodaj ten si doleč? Ale 46.
Všichni se hnali do vody hledat 67. číslo. To bylo ale už dávno vytaženo tímto mužem. Takže vyhlásíme hlavní cenu. Kdo vylovil číslo 67? Tady, cože? Prosím vás, kdo vylovil hlavní cenu, počítám do 5, pak to propadá mně ta cena. Ale dám ti multifunkční šrátek. Jsi trošku posranej už. Tak přátelé, Značkový Adidas. přátelé, ještě, aby nedošlo k pochybení, prosím tě, kde jsi tohle číslo našel? Tak já vím. Aha, co pak já vím? Tak pozor, všechny jsem našel někde na Já stromě. všechny, každý měl získat No já vím, ale jako ty, co jak jsem si potom vybíral. přišel Ano, potom, tak. tak A na stromě, no a jakoby... jak může růst toto na stromě? Dobře, takže pan Jirka Urbanec získává hlavní cenu, což je počítač pod vodu od firmy Mares Matrix. Gratulujeme! Známý potápěčský matador Pavel Gross zde podepisoval svoje knihy. Má tady připravený několik CDček, je v podstatě na vás, kam až ho necháte zajít, protože těch témat je hodně, o čem on může vám něco přinést hodnotného. Z těch lidí, co se začínalo v Čechách potápět mezi prvníma, a může vám k tomu i říct, kde se potápěli, s čím se potápěli, jak se potápěli, že bylo běžný v zimě se potápět v plavkách, že museli mít nějakou fyzičku, na rozdíl od dnešních potápěčů, kteří mají často nadváhu. Pardon, Miloši, to nebylo na tebe. Já bych si nedovolila vzhledem těch příběhů, co jsi mi včera vyprávěl, já jdu dál. Ale jako chci říct, že prostě... To vymažeš, to si vymazat. My jsme byli v tom klubu otužilců, protože jsme prodlužovali svý potápěcí sezóny neustále více do zimy, až jsme nakonec skončili v ledové vodě. Na Pavla se můžete těšit v říjnovém vydání, kde s ním bude rozhovor. Já jsem tehdy chodil do tanečních kurzů, tak jsem měl bílé taneční rukavičky a ty mě nějak jako dávali takový pocit tepla. Příjemný den končil jak jinak než u ohně a zpěvu. A buď to má stupiče horákem zotelu, ale ten neví o ničem a topí si v kotelu. Solo! A nebo to má s tím holičem, co bydlí u nás v Bůkoví. Jo, nebo to má s tím holičem, co bydlí u nás v Bůkoví. Díky Míše, Tomášovi a ostatním, kteří tento den měli na starost.